Ahoj, ahoj, pamatujete si na tyhle mikiny? Nejenom tyhle, ale ve všech různých barvách, tyhle ultraborec mikiny. Tak teďka momentálně máte poslední šanci tyhle mikiny získat, protože jednak už jsou téměř vyprodaný a druhá věc, žádný další ultraborec merch už nikdy nebude. Tohle byla první a zároveň poslední kolekce merche ultraborec. Nikdy už takový nebude, takže kdo z vás ho nemáte, určitě běžte do popisku a hned nahoře máte odkaz na tenhle merch, abyste si ho mohli koupit a měli vzpomínku vlastně na tenhle nejenom první, ale zároveň i poslední ultraborec merch. Je to z toho důvodu, že budu dělat úplně jiný oblečení a s Venice budem dělat společné oblečení, o kterém vám ještě řeknu víc. Každopádně, kdo chcete tyhle ultraborec mikiny, který už prostě nebudou, tak běžte do popisku, kupte si je, udělejte si radost. Jednak uděláte sami sobě radost, jednak uděláte i mě radost, podpoříte mě, je tam posledních pár kusů. Všechno je dole v popisku, podívejte se na to, vemte si pro sebe, ať už tuhle mikinu, nebo v nějaký jiný barvě a my jdem na dnešní video. Link v popisku. Vás u nového videa a dneska jedem pětihvězdičkový hotel versus jednahvězdičkový. Jsme rozděleni na týmy, chytíte se za ruku? Jo. No a point z tohohle je, že jedna část půjde do pětihvězdičkovýho hotelu, druhá půjde do jednohvězdičkovýho. To znamená, my si jdem s Jankem teďka střihnout. Vítěz jde do toho lepšího, předpokládám. No vítěz si může vybrat. Máš na to, pojď. Raz, dva, tři, teď. Yes! Co je to tak? Dobrej, tak já asi tak chci. Já jsem zkoušel tu reverzní psychologii, víš jak to. Jo, jako zkusil to pěkně každopádně. Jdem tam. Kde jsme, Janko? Tady Janko. No tady je Janko a nevíme, kde je ten hotel, ale trošku mě děsí, že úplně každá budova v tomhle okolí mám říže. Tak pojďme hledat. Jdem to najít, jdeme na to. Co, tady jsou pak všude mříže. Všude, ale každý jedno okno je zadělaný. Už taky něco říkal, ty čtvrti, ve kterých jsme. Ty kokos, tak toto vypadá třeba extrémně strašidelně jako. Je jako fakt extrémní zima. Myslím, že jsi malá. Ha? Tě nehřeje sádlo ani svaly. No právě. Džeby? U města. Budeme u někoho na bytě, ne? No vypadá to tak. Ale u města Velvar, co to pro boha je? Nevím, ale už z toho začínám mít. Tady je music club. Já asi byl. Jsme správně. Hosta Fontána. Fontána. Já Fontána. Ty ještě máme otevřeno, tak to už není tak bezpečné, ale pozor. Už za tím říži bych byla možná ráda. Jsme kousek od toho hotelu, mělo by to být tady někde poblíž, takže jdeme to najít a jdem zjistit, kde to je. Let's go. Ty mi ručičku, chlapečku můj. Počkej, tak se chyť aspoň normálně. Jak moč, kolce. Nechtěl bych ale tady jakože být sám toho. A není to tenhle? Počkej. 436. Yes, yes, yes. Iron Gate Hotel. Ty pičo, to syračka. Úplně proti. Pro barony. No dobrý, ale tak jdem asi dovnitř. Jdeme se tam podívat? Asi jo. Hele jo, došli jsme tady na patro. Zatím to vypadá ty vole mega dobře, jakoby. Nebo nevím, je to docela styl, víš co? Jo, je to v klidu. Ježiši. Východ. Ukázme dovnitř. Tak jo, žádné. Takže... Open the door. Čo mám úplně dveře jak do stodoly. Mm-hmm. Žádné. Přesně. Takhle? Tím to se dá točit? Mm-hmm. Aha. Aha. Experti. Dobrý, OK. Fuj. Smrdí to tu. Toto jako výtah. Normální panelák. Já jsem říkala, že budu někoho doma. Normální panelák, no, ale tam mají... Ale koukaj, výtah. Tam je recepce. Pojď to natočit, ty kukos, to je úplně... Je to tak na 1,5 Janka, no. To je na 1,5 Janka, ani to tam neprojde. My jsme ho volali na ten pokoj. Mám strach. Víš, co mi to připomíná? Já jsem se teďka nedávno dívala na to, na válečné filmy, a mi to připomíná, jak ty komunisti ještě, jak se takhle žilo, ty kokos.
úplně ale extrém jako a strašně. Ale já myslím, že tam bylo třeba 30 lidí, protože tady je kolik, 10? Jasně, to je bez zlepšení, třeba 50%, ale jakože... 8 lidí, no, na jednom pokoji. Bych tady asi jako v životě nespala. Ale jakože mě na to nedostává ani tak ta kvalita, ale jakože prostě máš 8 lidí na jednom pokoji, že jo? A to tam nebylo napsané asi na nějaký nějak dopředu, ne tady tohle tak. To. Či jako prostě ne, neočekávala bych od jakože takové pokoje. Dobré jednohvězdičkový, ale jako někdy mě říkal, že to bude šerovat s někým. Můžeš se naučit příště hrát líp kamenečky? Příště losuješ ty, hele. Hele, stalo to 170 Kč na osobu, to znamená 340 za oba. Jdeme do první krásné speciální místnosti, zvané koupelna. Když se do ní podívám, tak si říkám. Rovnou si umluvím ruce teda. Si jdu vykoupat. Ale vypadá to jako v pohodě, no. Ale prostě u mě doma je to hezčí. Vecko jako tam, vypadá to jako vecko. Žáne. Je. Je. Ojzajoj. Tak já bych byla spíš tady teda. Počkej, ale takhle. Tak tohle je hodně na generála. Ale to není. Takhle. Let's go. Pohoda. Žáne. Výtečně. Jako tohle bych si klidně vzal domů, hej. Jo. Takýhle křeslo s podložkou na nohy. Počkej, tady je to, jak spokojený. Jak se tomu říká? Ta skříň, ta chodba, od koho to je? Ne od Elzy, jak od se to Mozarta. Jmenuje? Jak se to jmenuje? Narnie, vchod do Narnie. Tady nás čeká pouze. Je to tak. Taková Narnie skříň. Část celého pokoje. Dáte si drinka? No nic, no tak koukneme ještě, co tady máme zajímavého. No tady máme chodbu, tady se nic neděje. Tady zase nějaká Narnie. Ty jo, koukej. To je nasvícený? Jo, dívej, hustý. Takhle. A tš. Pojď to, to je život. Chlapečku, mám tady na tebe kartáček. To mi podání umyješ. Županost. To se nám bude hodit, to si určitě vezme. Deštník, kdyby náhodou pršelo. Tento koupací plášť je vám k dispozici během vašeho pobytu. Přejete-li si plášť ponechat jako suvenýr, lze ho zakoupit na recepci za cenu 2000 korun českých. To není přecíň, to je kancelář. A tady? Tady úplně jeli ty baroni. Tady mají propagaci na jiný hotel. Ale jako v klidu. Ale příště budu doma radši. Není to úplně nejměkčí, ale hezky by se na tom spalo. Pojď. A je to hlavně, jak je to vysoký, jak je to dobrý. Takže sprcha, no, prosím pěkně. Ale hezky označená, to jim jako nechám. No. Nevím, jestli chci šát na tu kliku. Takže. Prostě mladý muži. Ale jako čekal jsem to ještě horší teda. Oh my god. Jako mám se trošku takovou, jak na kolejích. To nemá s kolejí nic společného, tohle to už je komunismus. Strašně to tu smrdí. No ale mně přijde, že celé tenhle ten, jako kdyby celá ta budova smrdí úplně stejně. Kde je záchod? Byl o záchodě? Hele nevím, neříkal o záchod. Ale tak jako máš sprchu, že jo, takže když jdeš na malou, tak to nám je poště do ty sprchy. A když jdeš na velkou, tak si vezmeš ťouchačku na brambory sebou. Ty pičo, jsem se vylekala toho, že tam může fakt víc těch lidí, tyho, tak to jsem nečekala, pičo, ten někdo bude. Ale hlavně, že je to legální, že tam prostě takhle stojí prostě cizí lidi spolu. To jo, ale jsem taky nevěděla, že to je legální. Je to mega nechutný. Jediná nejhorší věc, co tady je, tak je věc, kterou nemůžeme dát na kameru, protože to je smrad. Jakože fakt, ale extrémní, fakt jak savo a čuráky dohromady nevím. Okay, no. Takže jsme bez záchodu, máme sprchu, která vypadá, že možná nám tam ještě někdo nechal trošku vody, nebo je tady boiler. A jaký malinký, čumže v každém pokoju je 8 lidí, že jo? Je tady těch pokojů, já nevím, třeba 10, takže třeba 80 lidí a ten boiler má třeba 30 litrů. Tak do dřív přijde, to dřív byla. Musíte jako pláchnout koule i dál zase. No to, co všechno se tady děje, je jako opravdu velmi krásné, ale... Jak moc krásné to je? Třeba takhle, ale ještě krásnější to bude, když koupíš něco dobrýho. Hele, tak počkej, já objednám nějaký jídlo, a co chci za jídlo? Nějaký burger mám asi dneska chuť. Co je pytle? Dneska bych zaprasila.
Tak počkej, tak já něco objednám. A můžu si vybrat? Já vymírám. Tak počkej, tak si nějaký vyber. No, mám štěstí. Seš? Ukaž. Herečka, ty. Ježiši, to vypadá dobře. OK, takže jeden burger. Přijali vaši objednávku s prodlouženou dobou přípravy, protože jsou docela zaneprázdnění. Objednávka bude doručena 23:30. To si děláš srandu. Ne, ty vole. Vidíte to? 45 minut. Chápete to? Já ne. No počkejte, kecám. 44. To už je méně jak 45. Dám si něco k pití? Vyběl jsem na s***u. Tak jo, hele, co bych řekl tady k tomu hotelu? Prostě připadá mi to, jak kdyby to bylo 5hvězdičkový hotel, který má 6 hvězdiček. Víte proč? Protože normálně vám hotely nabídnou co? Luxus, kvalitu, stripterky vlastně ne, jídlo do postele a tak dále. Spoustu jako vychytávek. Ale tenhle hotel vás veme, nebo tenhle pokoj vás veme do minulého století, nebo něco takového. Prostě mi to tady připadá, kdyby jsme byli v minulém století. Na tomhle se cítím jak Karel IV. Mě dneska můj přítel, vlastní přítel, ještě jsi zasnoubena, počkej, tam je slomený, ne, to nic. Mě chtěl vzít do 10hvězdičkového hotelu, jak je do kolika? Do 4, do 5? Do 5. No a nemůžu říct, jako, že mě mírně potěšil, ale ne zas tak, jak jsem očekávala. Ale jo, ale jinak jako by jsem spokojena, důležité, že máme velkou postel, budeme se tady připadat jak králové vzhledem k tomu designu, co tady je, a to je fajn. Buďme k sobě upřímní, ani jeden z nás už není nejmladší. Janko, seš blázen? Já nevím, kde se budu čistit zuby, ale... Nevyčistíš. Nemáš ani to, ale to vlastně jedno. Na to si něco čistit, že jo? Jako máš plán tady reálně fakt jako přespat, jo? A tak kdy jsme to oplatili? Ty jsi strašný prase. To neuděláš, ne, nemůžeš tady být. Já tě tu nenechám. Sadíš se? Hele, dobrou noc, Janko. Já ti musím říct na to jenom jedno. Ahoj. Já to určitě nedám, já tady rozhodně spát nebudu. Ne, že bych byla nějaká barbinka nebo že něco takového, ale to fakt ne. To ne, to já se vzdávám. Co to máš tady pod tím poštařem? Koukej. Někdo asi slintá hodně. Já jdu. Naschranou. Bye bye. Good night. No takže Karen odešla, jsou už tady na všechno sám. Tak se hodím aspoň sprchu, ať to není úplně krkl. A půjdu spát. Pro jistotu nejdřív zkusím, jestli ta voda vůbec teče. No tak ta páka je pro jistotu zasekla. Když se na to můžu vystát, ještě ta sprcha je pokažená. Jednu věc jsem chtěl udělat před spaním a... Tak jaký si dáš? Máme tady pikvik nebo pikvik? Já bych si dal jeden pikvik, prosím. OK, a ten pikvik nebo pikvik? Pikvik. OK. Jaký luxus! Kurva na to, Ježiši, co děláš? Já jsem fakt čekal, to byla ještě teďka. Aha, on to asi. Ano? Dobrý den. Jo, dobrý, běžím dolů. Nastav. Papáníčko. Yes, máme jídlo, máme burger a směr zpátky na pokoji a jde se jíst. Jsou obrapy nebo lepí, taky takhle prostě. A kdo vyskočí první čtyřikrát, tak dostane hranolky. Dobrej, tak já se vemu a nebudu skákat. Ale jestli někdo milé burgery, tak jsem to fuck já, tyba. Tak je dobrý, tak je to ještě šťavnatý.
Tak jo, hele, máme už večer, jdeme pomalu spát, nebo respektive jdeme úplně spát, ne pomalu. A takže jdeme si lehnout a ukážeme vám potom zase ráno, vezmeme vás na snídani a tak dále. Tak dobrou noc. Dobrou bubku. No nakonec jsme tady ten záchod ještě našli, že jo, takže nemusíme mít ani šťouchatku na brambory. Nepotřebujeme nic, pojďme se na ně podívat. Joj. Oj, Zoj, tady měl někdo trošku nervy. Jsem myslel, že si musím půjčit klíče na recepci. No dobře, tak jo. Bez světla. Bez světla s tímto okýnkem. Tak je tady nějaká kuchyňka, tak ji pořádně proskoumáme. Tady nějaký stoleček. Pardon. Nevěděl, že tady byla tma. Tak nic, já to tady vzdávám zase, opouštím to tady. Těžkový oči. Tak nic lidi, já jsem to zase vzdala a to z toho důvodu, že tam fakt jako nepřespím tam. Takhle, možná bych to zvládla, kdybychom ten pokoj fakt měli jenom pro sebe. Tak bych si tam, já nevím, lehla do té šaly a zabala se. Když tam reálně s náma byli další dva lidi, co jsem ani nevěděla, že existuje takové pokoje jako jo. Takže tak, záchod jsem našla na poslední chvíli, stejně tam nefungovalo světlo, nevím, co by tam dělala, sprcha. Katastrofa a hlavně všechno tam vypadalo tak nějak jako, nebylo to ani tak jako špinavé, spíš schátralé a takové, spíš zašla špína, která už nejde dát ani dolů vlastně. Takže to vypadalo tak, nevím no. Jo, a mimo to na recepci, přitom tam žádný bar nebo tak nic takového nebylo, ale byli tam dva postarší lidé, kteří smrděli, jak kdyby prostě nevím, z kama přišli a dívali se tam na hokej, nevím, co tam dělali, hulakali tam celou dobu. A extrémně, fakt jako extrémně tam smrdělo, takže jakože bez té roušky bych se tam dneska asi už vůbec nevydržela. Takže jako fakt katastrofa. Takže jednoho hvězdičku jeho to určitě bych nebrala. To už bych radši asi jenom chodila celou noc tady po venku. Ahoj, tak máme ráno a Veně ještě spí, já už jsem se tak nějak pomalu probral a jdu ji teďka vzbudit a půjdeme na snídaní. Babku. Tato. Musíme vstávat. Dělej ty kováčky, ty vole. Nestačilo mi to. Ukaž tu ruku. Ježiši Kriste. Bobku, proč to tady bylo úplně famózní, extrémní a jsi z toho úplně na větvi přes cvitejný strom? Takže z čeho jsem nadšená, tak jedna z věcí, co jsem ráda, takže jsme konečně vyměnili prostředí, protože jsme zvyklí spát pořád u tebe, Bobku. Takže to bylo jakoby příjemná změna s tím, že když se jakoby zavisím na těch všech hotelech, kde jsme byli, tak byli spíše modernější. Tady to je takový jako historičtější, s takovým tím jakoby starodávným vibem, takže to bylo jakoby něčím jiný. Tak... No. Odcházíme z našeho krásného apartmánu, kde jsme si to úplně skvěle užili. Takže děkuji ti, lásko má jediná. Bylo to skvělý. Tak jo, hele, my odcházíme teda z hotelu na... Paradise. Tak ahoj, zase někdy lidi. Ahoj. Tak jo, lidi, já jsem byla na kopi takhle tak snídaně s Jankovi, třeba mám zlepšu na hledu, skupu mě už tady přes palubu, tak jdeme se na něko dívat. Ten Janko, ne, jak pěkně spíká. Janko, už je. Stávej, mám tady po tohle snídaní. Zmusela. No tak aspoň něco, ne? Ale já jsem si sedla včera. A kde? Já to vyměnil za sirky s typkem od vedle. Ale jo, páj. Dokonce se sedla i vejce. OK, no, tak jo. Takže už ne? No, já chtěl... Já se ještě vyčistím zuby, já mohu mít. OK, tak já tě počkám asi vejku. Zatím. Zatím. Tak ten se tady asi vyspal dobře. Takže, už jsme zpátky doma. Drazili jsme s obou dvou destinací. Ano, díky za skvělý večer. Jo. Užil jsem se hrozně. Hele, jak vám tam vůbec bylo? Protože my až teďka se vlastně vidíme, setkali jsme se jakoby tady doma. Ale tak to se může tady jenom mě, protože tenhle ten člověk tam byl asi 5 minut. Já jsem to trošku vzdala, se omlouvám lidi, ale to kdybyste viděli. No uvidíte však.
Okay. A ty jsi spala teda tady, jo? No jasně, já jsem šla domů, že jo. Okay. Hele, za mě jako přežít se to dá, jako dá se tam jako prostě existovat, ale tak není to, že bys si to jakkoliv užíval, v čemkoliv, že jo? No jasný. Hej, a jaký to tam bylo, protože vy jste asi jste byli ještě s někým, ne, jste museli být? Byli tam další lidi a to je druhá věc. A byli tam jakoby, jo? Nebo no ne, tam spali celou noc, ne, tam spali další dva lidi, ale nemluvili prostě česky, jo. Anglicky se mnou povědat taky nechtěli, tak jsem prostě se mnou nebavil. A teďka víš, ty si pokládáš před spaním ten telefon na zem a říkáš si, bude tam rád. Ale my jsme to měli jako hodně nějaký úplně, že starý styl, že nějaký baroko nebo něco takového, ale připadá ti tam jak král. Ale třeba jsme to měli ze stejného období. To je rozmožný. Ale tak jo, tak pro dnešní video to bylo všechno. A ok, napište do komentářů, do jakého města bychom měli příště a pro dnešek je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete, pa. Čau.